Všechny pomůcky, které vám tady ukážu, jsou volně dostupné v papírnictvích nebo případně v potřebách pro kutily a nejedná se vůbec o nic speciálního. Jako základ budete potřebovat A4 papíry, klidně kancelářský papír, pak několik čtvrtek barevných, buď takhle silnější a dále pak trošku ještě slabší čtvrtku. Dále budete potřebovat kus takové lepenky, která se dá ale nahradit třeba zadním dílem takhle z nějakého skicáku nebo kalendáře. Pak co se týče papíru, takovýhle kousek zbytkového papíru na takovou šablonku, to teprve uvidíte. A případně můžete použít pár ozdobných různých odstřižků. Jsou takové jakoby dobrovolné, spíš na takové potom ozdobení těch finálních sešítků, co tady budeme vyrábět. Dále se vám určitě hodí takováhle podložka, pravítka, trojúhelník, jehla s větším ouškem, štětce na nanášení lepidlem, tuška. Trošku speciálnější je takovýhle šídlo, ale je taky všude dostupné. A dá se koupit i takováhle pomůcka, to se jmenuje knihařská kost. Ale pokud ji nebudete mít, tak se to dá nahradit palcem a rukama, takže to není úplně nutné, i když se to hodí. Na zdobení pak můžete mít některé takové pásky, ale není to zrovna úplně nutnost. Určitě budeme potřebovat takovouhle silnější niť. Tady to je lněná, nevoskovaná. A na hlavní šití je tady ta 1 mm niť, nevoskovaná. Není to taky nic speciálního. Tady tu mám z kutilských potřeb, ani nevím přesně, jak se jmenuje. Je to taková univerzální, pevná niť. Dále potřebujete nůžky, ulamovací nožík nejlépe, děrovací kleště, kus šmirglu. Já ho mám nalepený na lepence, ale stačí i volný kus šmirglu. Vidíte jenom na takové jakoby detailní zakončení lepenky. A pak nějaký pěkný hadřík jsem chtěla říct. Je to spíše taková textilie. Podle výběru určitě stačí jenom jedna. Tady jenom mám takovou pro inspiraci, takové hezké barvičky. Pak tady mám toto lepidlo a rozhodně se hodí tady to tekuté větší lepidlo. A ještě jsem zapomněla, je potřeba něco na lisování. Já používám nějaký takovýhle podobný knihařský lis, ten ale není nutností, dá se to nahradit takovým improvizovaným lisováním. Je to vlastně jenom dřevěná podložka, nějaké prkínko, lepenková, ta vlastně ani není nutná. V podstatě stačí 2 prkínka, které si zatížíte nějakými těžkými knihami. Já používám takhle tyčinky, to je takový praktický. A to je asi všechno, co potřebujete.